Vítejte na Mobilnet.cz, já se vám hlásím z Barcelony a v těchto stížených podmínkách na tiskovce LG se mi podařilo ukořistit tento nový LG G2 Mini se 4,7 palcovým displejem. Tak se na něj pojďme podívat podrobněji. LG G2 Mini jakoby z oka vypadl většímu bratříčkovi LG G2. Jedná se opravdu o telefon s podobným designem. Opět zde máme zaoblené křivky, zaoblené tělo, které je vyrobené celé z plastu. Na rozdíl od většího modelu máme ale záda telefonu matná, vyrobené z takového vroubkovaného materiálu, který ale nevypadá moc hodnotně a jedná se spíše o levně vypadající plast, který nedodává telefonu příliš drahý pocit. Ale jak vidíte, tak designově a co se týče rozestavení prvků se opravdu jedná o téměř totožný telefon. Na přední straně se opravdu hodně zhoršovalo. Máme zde totiž 4,7 palcový displej, který má rozlišení pouze 960x540 pixelů. Zatímco z běžné pozorovací vzdálenosti si toho příliš nevšimnete, jakmile se na displej trošku podrobněji zahledíte, tak zjistíte, že opravdu příliš jemný není. A co se týče dalších specifikací, tak také zase tak moc nezaujme. Barvy jsou poměrně vybledlé a celý ten displej působí trošku jako z levnějšího telefonu a LG G2 Mini se v tomto směru příliš nepředvedlo. Vzhledem k tomu, že displej má úhlopříčku 4,7 palce, tak není příliš na místě ani přídomek Mini, i když LG se snažilo co možná nejvíce zeštíhlit rámečky kolem displeje tak, aby ten telefon byl co možná nejkompaktnější oproti jiným mini telefonům, například S4 Mini, Sony Xperia Z1 Compact nebo i HTC One Mini. Je ten telefon ale jednoduše trošku větší. 4,7 palcový displej opravdu hodně vidět. Co se týče zadní strany, tak na těch matných zádech máme opět tlačítka vzadu, to znamená, že tohoto neobvyklého prvku se nevzdalo LG ani u svého nového telefonu, který je zmenšenou vlajkovou lodí. Máme zde vypínací tlačítko a zase tlačítka pro regulaci hlasitosti. Na první pohled nevím, jestli tlačítko má opět v sobě integrovanou LED diodu, to odhalíme až při podrobnějším testování. Zde potom máme fotoaparát, který podle verze může mít 8 a nebo 13 megapixelů, samozřejmě doplněn také o LED diodu. Pokud se podíváme na specifikace, tak pokud zůstaneme ještě na zadní straně, tak telefon má 2440 mAh baterii, která by měla zajišťovat poměrně slušnou výdrž. A vzhledem k tomu, že ale telefon bude v některých verzích podporovat také LTE, tak bude stejně asi celkem rychle vybitá. Pokud se podíváme na specifikace jako takové, tak uvnitř tepe 4jádrový procesor s taktem buď 1,2 a nebo 1,7 GHz, opět podle verze. Ta, která by se měla prodávat u nás, by měla figurovat nebo by měla být vybavena Snapdragonem 400, to znamená nepříliš výkonným procesorem a i v tomto ohledu se opravdu hodně šetřilo a hodně zhoršovalo, protože vlajková loď má samozřejmě Snapdragon 800, což je výrazně výkonnější procesor. Co se týče funkční stránky a co se týče softwaru, tak zde se jedná v podstatě o to samé, co nám nabídla právě zvětšenáč G2. Máme zde Android, který se nyní podíváme, v jaké verzi je. Ano, je v nejnovější verzi 4.4.2 a LG tady hodně propaguje svou novou funkci Knock Code. Jedná se o mírný upgrade funkce Knock On, to znamená, že to je funkce, kterou jste mohli poklepáním na displej jednoduše odemknout ten displej tímto způsobem, ale zde máme trošku vychytávku, protože LG G2 Mini jako první telefon společně s LG G Pro 2 podporuje právě Knock Code. To znamená, že vy musíte zcela ve správném pořadí a na správné místo ťuknout na displej a touto kombinací potom displej odemknout. Pro tuto tiskovou konferenci LG zvolilo tuto kombinaci. A vidíte displej odemčený bez toho, abyste museli mačkat zadní tlačítko nebo cokoliv a zároveň jste jej odemkli pomocí kódu, takže to je celkem zajímavé zjednodušení a příjemná softwarová vychytávka, která se, jak LG prozradilo, dostane na většinu telefonů s Knock On nebo na všechny telefony s Knock On v průběhu roku 2014 v podobě aktualizací. Zatím nevíme nic o ceně nebo dostupnosti, to všechno nám LG teprve sdělí. Já vám tedy děkuji za dosavadní pozornost a budu se těšit u některého z dalších videopohledů na Mobilnet.cz odsud z Barcelony.